Ahoj, já bych vám chtěl dneska ukázat, na co se dají použít tyhle ty krabičky. Už se asi poznala, na co to je, je tady napsané na mravenčí královny, takže já si to použiju na mravenčí královny. Udělal jsem to tím způsobem, že vlastně jsem tady dal zkumavky, dal jsem mezi ně papírek, aby se tedy neviděli, protože by pak mohli mít bojovou náladu a tady tohle je medík. To jsem jim tam dal už předem, protože až se vylíhnou, což bude jako zanedlouho, až se vylíhnou dělnice, tak vlastně ani to tam nemusím dávat, až on budou, protože vlastně by se měl pak riziko, že by mi utekli do domu, což já jako nechci. Tak, tahle se dají použít tyhle ty krabičky. Promiňte, že se zasekávám, já jsem teďka jako celkem po ránu jsem ospalý, takže vlastně tahle se dají použít len z té krabičky. Já to ještě zadělám gumičkama, že vlastně ať mi nevypadnou, ale já ty gumičky vždycky přeto. Já bych vám to mohl ukázat, ale budu to muset střihnout, takže já to střihnu. Takže tahle to vypadá, no. Aby to nepadlo, když to tohle držím, může to být fakt všude, nemusím to mít v šuplíku, jak jsem to měl. Vlastně já jsem to měl v šuplíku, vlastně kde nebyla moc velká tma, tady v tomhle tom je dostatečná tma, aby to těm královnám vlastně nevadilo to světlo. Takže já se s vámi pro tohle video loučím a ahoj!